Je to dobrý hlavně, když má žena orgasmus, co? Ano, ano. Máš to rád? Ano, mám. Tak nám něco povykládej, jak to máš rád? Tak když mě holka dráždí. Jak? Pusou, rukou. Pusou, jazykem. Potom 69. To máte dneska, pánové, všichni společné. Všichni milujete 69. Co vás na té 69 tak vzrušuje? To takové trošku perverzní, že? No, jo, no. Já nevím, prostě. To je také to. Já nevím, jak to mám říct. Nevíš, jak to máš říct. Dobře, tak vraťme se k tématu orgasmus u žen. Jak to děláš holce tak, aby byla absolutně uspokojená? Tak vyližuji píču. Myslíš tedy kundičku, ano? Ano. Ano. Vyližuji, potom ji vyprstu, dám mi tam 3-4 prsty, jestli se tam vleze. Potom mám rád sadomaso. To znamená co? Máš doma biče, pouta? No, to ne, já dám takovou zprava facku, zatáhám ji za vlasy, ona to chce, já za to nemůžu. Ona to chce, ona ti říká přímo vyliskej mě, ano? Ano. A počkej, ty máš teda jednu stálou přítelkyni, se kterou tady tohoto všechno provozuješ, jo? Ano. A jak dlouho už spolu jste? My? 2 roky. A ty máš taky rád sadomaso, když ona tě třeba občas vylíská? Ano. Jo? A i za uši mi zatáhá. Ale nepovídej. A i mě koušeš. A za co ještě tě tahá, jako? Za čuráka. A mám rád, když mi pořádně kouří, tak do poloviny potom a potom celého spolkne. Aha. No tak to je velmi zajímavé. No a tak ještě nám teda řekni, je pro tebe důležité, když svoji přítelkyni uspokojíš, to znamená, když má pořádný orgasmus, když se udělá? Ano. Ano. A poznáš to? Nepředstírá to? Ne, poznám to, protože podle čeho? Je taká šťastná je. Tak šťastná je. A Řve to. No tak to jsou hlavní kritéria. Dobře, Peťo, my ti děkujeme za tvoji odvahu a za takové opravdu jaderné popsání toho, jak spolu šukáte. Chceš ještě něco dodat? Ne, já se vám omlouvám, že koktám a tak. Nekoktáš. Mluvíš moc hezky, vyhrál si lubrikační gel, takže se můžete namazat a pořádně si zašukat. Zůstaň na lince, my si ještě vezmeme tvé jméno a iniciály, OK? Ano. Ahoj. Naschle. Sexe.